Kde se burčák pije, tam se dobře žije. A v Lohovci burčák teče proudem. Jak vidíte, tady spousta lidí, spousta dobrého jídla, pití. Jako každý rok v září, pěkná akce. Lákadlem nebylo jen víno a burčák šesti místních vinařů, ale taky bohatý kulturní program. Ten odstartoval folklorní soubor Lohovecké děti. Soubor má v současnosti 21 členů s dětmi od 3 let. Ty jsou vedeny k udržování tradic. Já jsem hlavně rád, že se tomu někdo věnuje, že jo? Že někdo vychovává a že snaží ty děti někdo jako vést. No. Takže jsem rád, jsem moc rád. Dobře nebylo jen pod pódiem, ale taky mezi stánky. Ty nabízely speciality na grilu, maďarské klobásy, sýry a spoustu dalších dobrot k zakousnutí k vínu. Máš monstry? Není. Je takový Co se týče letošní sklizně, vinaři to vidí velmi pozitivně. Je toho méně v té vinici, než třeba oproti loňskému roku, ale jako kvalita se zdá být dobrá. Vraťme se ale k pódiu. Po lohoveckých dětech krásně zaspívali Charvatčané a pomalu se to v areálu začínalo hemžit hůlkami a minisukněmi. Z Valtic přijeli mažoretky, které letos obhájily titul mistrně světa. Po krátké písničkářské vsuvce, o kterou se postarala nadějná Anna Drobiličová a poté moderátor akce, si vzal slovo proslulý lanžhotský bavič Franta Uher. Říká, miláčku, mám nápad, co kdybychom si dneska večer vyměnili polohy. Já říkám, dobrý nápad, ty bude žehlit a ležat na gauči. Jméno Walter Bartoš můžeme znát především z poslanecké sněmovny, ale do Lohovce přijel jako člen kapely V-Band. Ta lidi roztančila a takzvaně zahřála publikum pro tu největší hvězdu letošního vinobraní. Tím byla česká rocková legenda Žlutý pes. Modrá je milka, a naše krála, modrá je prej, v Americe tráva, údajně modrá, její polární liška, senzačně modrá, je moje vojenská knížka, jako náhle, když zahre o poslední kus, modrá je naděje láska, i moje blůd. Je to barva, kterou mám pro se rád, modrá je dobrá, už je to tak. O zábavu do pozdních nočních hodin se postaral místním už velice dobře známý big band, který má skvěle našlápnuto The People. Součástí vinobraní byl taky Luna Park Rudy Kučery. Z Lohovce pro regionální televizi Jich Josef Vališ.